Takže čau, jsem a vítám vás na kanále Fotbalový deník. Dnes je tady video, které jste si hodně vyžádali a to jsou rady, jak si vydělat peníze ve FIFA Mobile. Takže dneska to bude takový rychlý video, krátký, takže zanechte lajky a pokud tady bude velký počet lajků, tak se můžete brzy těšit na další FIFA Mobile. První radu, kterou vám můžu dát, je, abyste každý den vybrali všechny ty pointy, splnili všechny denní úkoly, jakože je tam šance, že vám padne něco z týmu od Weekpacku. Teď víte, že já nemám splněný versus attack match, ale to ještě dohraju, takže tu odměnu nakonec dostanu. To je taková hlavní zásadní povinnost, jakože vy se to dostanete pak na konci nějaký peníze slušný, takže se vám to bude hodit, takže určitě vždycky splníte všechny úkoly. Rada číslo 2. Neměň furt ty týmy, bráško. Nemá cenu neustále měnit týmy, jelikož na každém hráči ztratíš 5%. Navíc ty hráči stále ztrácejí hodnotu, takže když je prodáš, tak už tak je prodáš za mnohem méně, než za kolik si třeba koupil. A pak je budeš třeba znovu kupovat a prostě se to nevyplatí. Takže prostě snaž se, když už někoho koupíš, tak, aby ho měl pak nadlouho, jako to mám já. Já prostě neměním tým a vidíte, mám 4 miliony 850 tisíc. Teď tady mám třetí radu, která je velice důležitá a doufám, že to pochopíte. A ta zní, nevylepšujte hráče, které víte, že nebudete dlouho potřebovat. To znamená, že dejme tomu, že já bych si sem takhle na chvíli, třeba sem, že bych si sem na chvíli hodil Gomes a věděl bych, že za pár hodin mi tam přijde posila Milner. Že třeba za týden budu mít novýho hráče. Tak toho Gome se nechte na tom 82 ratingu a nevylepšujte ho, jelikož akorát hodně hodíte zbytečný peníze a za týden ho zase vyhodíte. Takže nemá cenu to měnit, prostě to nechte být a za ten týden ho pak zase měníte zpátky, no a máte nový hráč a nevyplejtili jste tam toho žádný peníze, jenom za skill boosty. Rada číslo 4. Hrajte vždycky všechny versus ataky. Doporučuji hrát, dokud nemáte aspoň 3 balíčky, aby se vám to vyplatilo, protože za ten ty 3 balíčky 100% stihnete. No a proč to dělat? Jelikož v tom máte ty skill boostové balíčky, no a jak si můžete zjistit, tak na tom strašně vyděláte, jelikož skill boosty jsou strašně důležitý. To se mi platí u head to head, kde zase získáte nějaký tréninkový pointy a ty se taky hodně hodí. Takže oboje dvoje hodně hrajte a uvidíte sami, že potom z toho budete těžit. Rada číslo 5. Hrajte scouting. Za mě si příklad neberte, já ho nehraju, jelikož moc nestíhám, snažím se odehrávat všechny zimní eventy, ale vy ho hrajte. Jelikož jakmile nazbíráte nějakých 600 pointů, máte jednoho kvalitního hráče, který ho budete moct když tak prodat za nějakých třeba 500k a hrozně se vám to vyplatí. Takže určitě doporučuji hrát scouting, plus je taky velice důležitý, abyste dělali ještě jednu věc a to se koukali na videa tady v tom Team of the Weeku. To je taky důležitý, vám to vždycky dá 5 bodů, jak smíte všimnout. No a je to fakt důležitý. Další obrovsky důležitá rada je, abyste ty Team of the Week packy, tady ty, když se to otevří ten pack, když si jste jistí, že ho chcete otevřít, tak ho otevírejte až na konci toho Team of the Weeku, to znamená ve středu předtím, než ho refreshnou, jelikož je velká šance, že vám během toho týdne otvírání padne nějaký starý tý spodní řady, a když vám padne, tak už vám nemůže padnout znova z tohohle peku, takže vy máte větší šance na toho lepšího hráče. Takže si vždycky počkejte celý týden, až vám napadne tyto hráče a pak až otvírejte ten pek, jelikož máte mnohem větší šanci. No a další, možná předposlední, taková jako velice nepodstatná rada, ale může vám to i tak přinést peníze, otvírejte free packy. Protože i tam je šance, že vám něco padne, vždycky dostanete jeden skill boost a když to je třeba skill boost nějaký legendary, tak to je hodně cenný, jakož tam se každý skill boost počítá, plus tam máte 2,5 tisíce, což není teda moc, ale i tak se to vyplatí, když vidíte, pak tady máte 40 plus playera a 250 tréninkových XPček vždycky hodí, takže určitě otvírejte free packy. A předpokládám, že někteří z vás možná mají problém s tím úkolem, ve všech denních úkolech to vytrénujte jednoho hráče a já vím, že možná některý z vás to nenapadne, tak vám to řeknu, jelikož mě to taky dlouhou dobu nenapadalo. Jelikož vím, že každý den nemáte peníze na to, abyste trénovali toho svého hráče, tak můžete udělat následující věc. Vyberete naprosto náhodného hráče, dáte swap, dáte si filter, maximální over dáme třeba 52, dáme hledat, máme tady jednoho brankáře nemůžu, takže dáme maximální over 55, dáme hledat, dáme si tady tohle třeba náhodu, vrátíme se zpátky do médu, dáme train, jdeme úplně dolů a vybereme toho nejméně hodnotného hráče a vidíme, že třeba tohohle borce můžeme, následně zmášneme teda over plus 1,
splníte úkol, dostanete za ten samotný úkol 2500 coinů, to znamená, že už takhle na tom vyděláte trošku, byť to je úplný hovno, tak nějaký ten 800 coinů na tom vyděláte, nebo tady dokonce přes 1000 coinů, no a následně si převezmete teda těch 20 denních pointů, což se vám neskutečně hodí, takže toto byla rada, poslední rada tohoto videa, já vám děkuju, že jste to video dokoukali až sem. Pro dnešní video by to bylo všechno, v kartě máte staré video včerejší, kde byl i Luka Story, takže já budu rád, že se tam podívat a já se s vámi tedy loučím a znáte to, uživejte Vánoce a u dalšího videa, čau.